diváci, s radostí vítám ve studiu naši Ernestínu. Ernestínko, ahoj, buď u nás vítána. Jsem tu ráda, děkuji. A my jsme tě moc rádi pozvali a naštěstí teď už to jde. Všechno se sklidňuje, celá ta doba covidová se sklidňuje. Takže buď tady vítána a moc se těším na naše povídání. Já jsem vděčná, děkuji. Jak se máš? Jak se ti daří? Mám se, daří se mi tak, jak to jde. Ono k tomu není moc co říct, ale pečuji o maminku a jejího partnera a užíváme si to spolu v pohodě. Jsme zdraví, jsme v pořádku a plné síle, tak bych to řekla. Diváci jsou určitě zvědaví, jak ty jsi vnímala celý to období, celý ten rok covidu. Jak to vnímáš jako poselství? Já se na všechno dívám jako na zprávu života, protože všichni se učíme dívat se na život jeho pohledem, jeho očima. A proto se dívám na to, co nám to všechno říká a umožňuje, protože naprosto každá situace nás vede k tomu, abychom si něco uvědomili, něco přijali, s něčím se smířili a připravili se na případnou změnu, proměnu. A pro mě celá tahle ta fáze obsahuje spoustu ukazatelů celé lidské cesty, kterou jsme prošli v této vývojové fázi. Takže pro mě je to záležitost opravdu proměny přerodu člověka a zároveň je to i takové uvědomování si, kam kdo půjde dál, jak půjdeme dál, protože každý jsme jedineční, každý máme svoji jedinečnou cestu, i když tvoříme jeden celek, jedno vědomí, jeden život, jednu cestu, ale ty jednotlivé buňky se rozdělují. A tak jak to vnímám, já mám ráda takový příměr, který používám, a sice je to motýl, téma motýla. A týká se vlastně celé naší cesty, protože příroda, když to řeknu obecně, příroda nám ukazuje naprosto všechno, co se děje mezi lidmi. Tam najdeme, tam můžeme číst, tam můžeme všechno přečíst, co je v nás i mezi námi a s námi, co se děje a tak dále. I ty emoce, všechno tam najdeme. A když si vytáhneme právě toho motýla, tak aspoň mně to tak se jeví, že to je krásný příklad našeho přerodu. A ještě jenom taková krátká vsuvka. Já si uvědomuji, že pro některé lidi je to velmi, velmi náročné a velmi těžké a soucítím s nimi a vysílám tak, jak mohu, co mohu, aby bylo ulehčeno. Takže tím, co řeknu, nechci zlehčovat náročnost těch lidí, co tím procházejí těžce. Ale když se podívám zase z toho pohledu života a celého vývoje lidstva, čím vším jsme prošli, tak z tohoto pohledu je pro mě právě ten motýl krásný příměr, krásný ukazatel, který se zjevuje i v oblečení velmi často v této době, nejenom o Velikonocích. A vlastně, když se podíváme na motýla, ze kterého se radujeme, tak on má svůj základ v housence. Housenka si žije svým životem, leze si po těch svých rostlinkách, občas se na ní trošku i naštveme, protože nám něco sežere, že jo? A v určitém okamžiku to skončí, přijde impuls a konec a změna. Žádné papání, nic se nekoná, housenka se zakuklí a odevzdá se plně v tom svém kokonu. A housenka musí úplně zapomenout na housenku. Housenka musí umřít, prostě vědomí housenky musí skončit, aby se mohl přerodit motýl. A přeformátovává se, proměňuje se celé to tělo housenky. Nic není ztraceno, nic není zlikvidováno, ale proměněno. Do nové, do jiné formy projevení, prožívání života housenky v
motýla. A pro nás mnohokrát jsme slyšeli, že vylétne fénix z popela. A to je pro mě úplně to stejné, že když vidíme vždycky jenom do první zatáčky v tom našem běžném životě. Ale když se díváme z většího nadhledu na život, tak nám tyhle souvislosti mohou být jasnější. Ale je to jenom jeden z pohledů, každý máme svůj. A pro mě tahle ta doba znamená, že jsme zvědomováni všichni, všemi příběhy, kterými jsme prošli, procházíme procesem, kdy jsme zvědomováni, to znamená, abychom se stávali více vědomou bytostí. A to uvědomování je právě nejvíce v těch chvílích, které jsou pro nás nejtěžší. A tahle ta doba je velmi náročná a jedna z těch základních věcí, které si můžeme uvědomit, jestli teda takhle mohu pokračovat ještě dál. Určitě můžeš. Co si můžeme uvědomit v základě, tak je v tom přerodu, v té přípravě na přerod, ve které teď jsme, nebo byl zahájen, tak my, abychom mohli zužitkovat všechno to poznání, všechny ty zkušenosti, kterými jsme prošli, tak potřebujeme odlehčit sebe. Jako housenka potřebuje odlehčit sebe od housenky a všeho, co s ní bylo spojeno, tak my sami sebe odlehčit od všech těch nastavení, naprogramování, kterými jsme zatíženi. A vlastně tahle ta doba přináší mimo jiné velké prozření. To si uvědomujeme všichni, to není nic nového v této době, ale rozkrývá se nám to, co bylo doposud skryto. A jestliže naše cesta začala někde na začátku spuštění programu, jestliže začala tím, že jsme nechali do svého vědomí, které je v propojení se stvořitelskou rovinou, jestliže jsme dovolili, aby do něj, do toho vědomí vstoupila hra pokušení, hra na dokazování, na dokonalost, hra na poznávání dobrého a zlého, jestliže jsme vstoupili na začátku do tohoto, řekněme, programu, protože je to virtuální realita, je to program, tak my jsme postupně dali svoji životní sílu a svoji pozornost, jsme dali a dáváme do dneška vlastně iluzi. No, protože všechno to, v čem jsme, v čem existujeme, je svět myslí. My jsme v myšlenkovém světě, ve kterém myšlenky dostávají formu prožitku. A je to jenom myšlenka. A my jsme přijali ty myšlenky, ta přesvědčení, že nejsme dostatečně dokonalí, že se musíme snažit, abychom byli lepší, že se musíme zavděčovat, že musíme o lásku bojovat a usilovat, dokonce i o mír, a to všemi dostupnými zbraněmi. A přijali jsme všechna tahle ta různá a nejrůznější přesvědčení, krom toho také, že je krásná příroda a že láska mezi lidmi je to nejkrásnější, co prožíváme mezi sebou a tak dále. Takže není to jenom ta tmavá strana, ale i ta pěkná. Ale my jsme vlastně svoje vědomí dali, to svoje otevřené, čisté vědomí jsme dali tomu programu, ať ho nazveme matrixem, systémem, jakkoliv. A ten nám vládne hodnotově. Nejvíce je to vidět na penězích, že jo, v našem světě. Že vlastně svět těch peněz nám vládne. A zapomněli jsme na tu božskou podstatu sebe sama. Teď myslím v tom obecném pojetí, nemám na mysli jenom jedince, kteří se otevřeli. Nebo jsou otevření. Ale v tom obecném povědomí jsme zapomněli, obzvlášť v takzvané civilizované společnosti, jsme zapomněli na to, na tu božskou podstatu a na ty skutečné ryzí hodnoty, které jsou v nás, a v mém vnímání tahle ta doba nám je ukazuje. Připomíná nám, podívej se, co skutečně má cenu a co v sobě neseš, co v sobě skrýváš celou tu dobu, na co si hraješ. Když jsou i různé výbuchy, emocí, projevů, to všechno vlastně vyplavává na povrch a zároveň, když to vyplavává, tak ale se v nás
otevírá prostor pro moudrost. Pro moudrost a také pro soucítění. Ale s tou moudrostí je spojeno jiné vidění všeho, co se děje. Protože tahle ta doba, která je, tak v tom, jak mám možnost já vnímat všechny ty procesy, všechny ty programy od začátku až do současného stavu, tak tahle ta doba zviditelňuje, kam až hraničně vede propad otroctví egu. Mm-hmm. Až sem vede otroctví k egu, podívej se na to a uvědom si to. Jo? A podívej se, chceš v tom jít dál, anebo se probudíš. Dokážeš to přesně popsat, to otroctví ega, jakože nebo k egu, no pod egem, jak dokážeš to popsat, aby si to lidé mohli lépe zvědomit? Je to otroctví tomu nastavení naší mysli. Mm-hmm. Ta osobní mysl je vlastně naprogramovaná. A vládne jí právě už to zmíněné dokazování. A čím jsme vůči tomu egu otrokem? Jak my otročíme tomu egu? Jak mu otročíme? No, že vlastně vyplňujeme ty příkazy, že dáváme hodnoty tomu, co je falešné. Mm-hmm. Ano? Je pro nás důležitější být 12 hodin v práci, než si hrát s dětmi na pískovišti. Já teď neříkám všem. Nebo ano? Než být s rodinou. Než být s rodinou, mm-hmm. nebo. Jo, ale hlavně se domnívám, že je to právě, ono to není za trest, aby to nevyznělo, že to je za trest, ale to je právě to, uvědom si to. Mm-hmm. Uvědom si to, cesta podřízenosti, chtění představám, iluzím, ve smyslu chtění být někým, být lepší než ten druhý. Mm-hmm. Mít tu hodnotu v tom, jestli jsem něco vyhrála nebo nevyhrála, jestli mě někdo naslouchá nebo nenaslouchá, jestli jsem pro někoho důležitá, jestli vůbec za něco stojím. Ano? To je všechno ten základní program, ten zátěžový, ta zátěžová část toho našeho programu, která nás nutí stále musím, něco nesmím a musím se pořád vlastně snažit pro to získání hodnoty ve vztahu k vnějšímu světu. A protože vnější svět je iluzorní, tak nás zastavuje a říká, tak stopka, tady je konečná, dál už cesta nevede. Probuď se a začni přemýšlet, odkud jsi se tady vzal, co je tvojí podstatou a tak dále a tak dále. Dobře, to v podstatě nás takhle vede ten vyšší svět, ano. Ne ten svět, ano. Kterým jsme, ten svět Matrixu. Ten chce přesně pravý opak. Ten ještě naopak z nás chce vyždímat co nejvíce energie, čili to otroctví nás nechce pustit. A vnímáš i ten zvláštní souboj, to tření těch dvou světů? Určitě je tady, dalo by se říct, když bychom to řekli takovými těmi tím běžným lidským pohledem, tak bychom mohli říct, že je to boj o lidskou duši. Ano. A mysl. Ano. Ale o tu pozornost. Jo? No vlastně jde o tu vědomou pozornost, která se rozvíjí v nás. A protože my jsme většinou jsme nevědomi. Spoustu věcí děláme nevědomě. Ale je to přirozený vývojový proces. To je důležité si uvědomit, že život nás vede v tom učení největší učitel a jediný učitel je život. Ano? A ten nás vlastně vede k tomu, uvědom si. A stokrát něco uděláme, až to uděláme po 101, tak si řeknu, je, teď to už jsem tolikrát udělala, proč já to neudělám jinak třeba. Takže takhle nás vede život. Ale když se podíváme na ten boj, takzvaný boj z lidského pohledu, tak setrváme v boji a budeme tady mít viníka a oběť. A budeme prohlubovat zase jenom a jenom tu hru ega. Mm-hmm. Protože hra ega je o boji. Ano. O ničem jiném než o boji. O to uznání, o to vítězství a tak dále. O všechno, o co bojujeme.
A je to přirozenost nastavení ega. Ale když se zase podíváme z pohledu života, sáno s velkým žet, tak tady není žádný boj. Tady je jenom proces uvědomování. Opakujeme si to stále. Já vidím přesně tu, toho motýla, jak ano. Se klube z toho kokonu, z té housenky, jak se klube ven. Ano. On se jenom musí snažit, aby se vyklubal ven, aby mohl žít svůj nový život. A musí použít svoji sílu, aby roztrhl to, ano. To skrýž svoji, ten kokon, a aby vlastně mohl vyl... A musí to být pozvolný proces. Ano. No, nejde to, že prostě se to roztrhne, vyletí. Ne. Je to proces, kdy postupně nabírá sílu. A je to stejné vlastně, když se z pohledu života podíváme na, to, na ten přerod, tak je to stejné, jako když se rodí dítě. Je vlastně rodí se v určitých bolestech matky a samo musí použít nějaké úsilí, aby se tedy dostalo ven, aby se porodilo. Ale zároveň to otřásá celým jeho dosavadním světem. Mm-hmm. A celý ten dosavadní svět se naprosto mění, protože on se dostává do jiného prostoru. Mm-hmm. A i ten prostor, ve kterém byl, prostě skončil, to staré skončilo a teď se učí, začíná žít něco nového. A my jsme v tomto přerodovém procesu. Mm-hmm. A tím znovu říkám, soucítím se všemi, pro které je to náročné. Zase z pohledu života je důležité uvědomit si, že každý, ať prožíváme to či ono, se dostaneme do situací, na které jsme vybaveni ve své duši, v síle své duše. A na druhé straně i ti, co to mají těžké, tak zase jsou tady velkou šancí pro ostatní, aby mohli použít svoje soucítění, aby to srdce otevřeli více, než třeba je otevřené, pokud mají tu možnost, aby pomohli, aby dali. Takže ať bychom se podívali do jakéhokoliv tématu té současné doby, tak bychom to viděli, že nás to osvobozuje od uvěznění těch vnitřních příkazů, zákazů, musím, nesmím a co když. Protože nad vším, to je tak viditelné, že nad vším vládne strach. Jenom strach. A to je nejmocnější nástroj vlastně toho programu, toho Matrixu. Ano, ano. Ernestinko, co si z tvého pohledu, nebo z nějakého vyššího pohledu, měla společnost za tu dobu, během toho jednoho roku covidu, uvědomit nejvíce? Co si všechno vůbec měla uvědomit? Kam nás to vedlo jako společnost? Jako společnost. Že je těžký řešit jednotlivce, protože každý jsme měli své procesy, své probuzení vnitřní, své léčení. Léčení své minulosti. Takže v rámci společnosti je to jednodušší, tak nějak snad. No, v rámci společnosti ono je to vlastně stejné. Jak v mikru, tak v makru, že jo, jak dole, tak nahoře. Ale učí nás to, nebo zviditelňuje, teď je doba pravdy. Teď je doba pravdy, obzvlášť v tomto roce. 21, v mém vnímání tedy, je doba pravdy, velké pravdy ve všech rovinách. Jak té zátěžové, tak ale i té prostě stvořitelské, když to srozumitelně pojmení. Čili systémové a té vyšší. Ano, přesně tak, přesně tak. A i v té naší společnosti nám to zviditelňuje, jakou hru to tady vlastně mezi sebou hrajeme. O co tady jde? O co komu jde? Jo? Když si vezmeme třeba ve společnosti, si dovolím sáhnout trošku do politiky, když si vezmeme třeba politiku, tak se zviditelňuje skutečnost, pravda, jak máme nastavené to naše vedení, ty vládnoucí skupiny, které to dělají naprosto přirozeně tak, jak to dělají. Oni jsou ve svých rolích tak, jak je to dáno životem. Ano, teď to není žádná kritika, nic takového, ale zvědomění, že vlastně jsou tady, máme to staré nastavení, jsou tady určité politické skupiny a oni mezi sebou bojují. Mhm.
Oni bojují o to, kdo vyhraje volby. Výborně. Ale tady vůbec nejde o lidi. Ano. A toto se zviditelňuje. Toto ve společnosti teď se ukazuje, že ten starý systém, to staré nastavení je naprosto proti člověku. Proti rozkvětu jeho vědomí. Protože ho udržuje v určité bojové síle. A já fandím téhle straně, nebo hnutí, nebo skupině, a já fandím téhle. To je v pořádku, že tam vidíme přínos pro společnost. To je naprosto v pořádku. Aspoň teda v jejich slovech. Ano. Ale i to, že vidíme, co kdo přináší, aspoň jak to prezentuje, ale v tom systému, v tom nastavení je někde asi zádrhel, který už dál pro ten rozvoj lidského vědomí je absolutně nefunkční. Takže se to musí zbořit. Jak říkala moje babička, teď oni tam jsou kvůli sobě. Ano. Ne kvůli nám. Ano. Myslím, že to říkala zcela jasně a jednoduše. A neříkám, že všichni. Ano, to vůbec ne, ale ten systém, jak je nastaven, tak ten je vlastně v souladu s programem ega. Čili boj. Boj o něco. A moc. A strach, že něco nezískám, nebo že mi bude ublíženo, nebo že něco ztratím. Protože my všichni v podstatě jsme nastaveni tak, že máme základní program, to je přežít, to je jedna, ale druhé nastavení základní je mít dobrý pocit. Všichni potřebujeme mít dobrý pocit a každý máme ten dobrý pocit vztažený k něčemu. Jo? Někdo k tomu, že něco dokáže, někdo k tomu, že ho druhý pochválí, někdo k tomu, že mu konečně všichni dají pokoj. Každý máme něco. Jo? Ten dobrý pocit ve smyslu hodnoty. Ano? Protože když se radujeme, když cítíme mezi sebou souznění, lásku, tak je to přirozené, že je to naše, to nejryzejší v nás. Ale dobrý pocit, teď tu potřebu dobrého pocitu, myslím, vztaženou k tomu, jestli jsem dostatečně dobrá. Zasloužím si ocenění a jestli si vůbec zasloužím lásku. Protože tím jsme začali spuštěním programu v ráji u Adama a Evy. Ano. Tak to žijem. A Kain, poté co udělá, upadá do hlubokého nevědomí. Adam, Eva, Kain, Abel a Šét, to je všechno zviditelnění programu, ano. Ve kterém my jsme. A Kain upadá do hlubokého nevědomí a toto je náš svět, to je to naše nevědomí a probouzí se. Ano, a tím, že Eva zhřešila, čili na ní byla uvalena vina, provinila se, tak to je další velký vzorec, který se táhne celou společností, v patriarchální společnosti, ten, že ta žena je špatná, a čili se zaslouží i takové zacházení. Domnívám se, že je to jednostranné vidění v těchto společenstvích. Ano, je to tak, funguje, ale když jsou dva, tak jsou tomu vždycky dva. Mluvím o prastarých programech, které tady ještě rezonují. Ano, souzním, ale i my si potřebujeme uvědomit, že jsme naprosto rovnocení a že i Eva tam byli s Adamem, že tam byli oba, takže jsou to jo, to 50 jo, ale na 50. Ano, to určitě. Teď jsem si vzpomněla, už jsem tady několikrát zmínila v rámci rozhovoru film Mesiáš, kde přesně to je nádherně natočené, že Eva je hříšná, dělá chyby a že to má svoje rezonance ve společnosti. Všechno je samozřejmě tak jako hodně jasně vidět a vůbec reakce společnosti na to, když je tady někdo, kdo je jako Bůh, kdo má nadpřirozené schopnosti. A je nesmírně zajímavý, že autoři toho, kdo je jako Bůh, tak mu dali všechny tři kořeny, to znamená matka, otec a jsou tam různé další jiné vlivy, křesťan, muslim a žid. Nesmírně zajímavé. Doporučuji všem divákům, dávají to teda, nebo zhlédnete to na Netflixu a jmenuje se to Mesiáš, má to několik dílů. A to je vlastně
vizuálně zpracováno to, co teď, čím si procházíme, to, co v sobě řešíme, to, co, z čeho se máme osvobodit, z těch programů. Abychom se z nich mohli osvobodit, tak je nejdřív potřebujeme vidět. Jo? A to my vlastně jsme vedeni k tomu, abychom změnili své vidění věcí sebe sama, abychom prohlédli tu vlastní hru. Proto ta doba pravdy, velké pravdy, protože pravdiví potřebujeme být především sami k sobě. To platí neustále, ale teď se nás to trošičku více týká v tom, že už je to opravdu prostě tak, jak se říká natvrdo. Ano. Že si to musíme přiznat. A tahle ta pravda, ano, dělám to proto a proto, jde mi o to a o to a neumím tohle a tamto, ale přesto jsem na cestě, to je, k tomu jsme vedení. Ono, ještě vnímáme tyto naše procesy v nás, jako že my rozhodujeme, ale ono to tak úplně není. My volíme, čemu dáme pozornost, protože my jako člověk, Ernestina jako osoba, nevytváří žádné myšlenky. Možná je to trošku těžko uchopitelné pro někoho, ale... o svém bytí, které nevytváří myšlenky, jako duše. Myslím o Ernestině jako osobě. Mm-hmm. Osoba nevytváří myšlenky, ale myslí hlavou osoby procházejí myšlenky. A my je chytáme. My věnujeme pozornost těm myšlenkách, protože osoba, člověk, není tvůrce myšlenek. To je vyšší rovina. A my tím, jak k nám vstupují ty myšlenky a myslíme si, že to jsou naše myšlenky, ano, tak my ale jsme ti, kdo dávají pozornost a dávají životní sílu určitému přesvědčení, názoru, vidění a tak dále. A tak dlouho je v nás, dokud nás nepoučí o přesvědčení, a když nás poučí a my si uvědomíme, tak na to zareaguje ten, řekněme, karmický princip a dá nám další téma. Přidá. Jenom abychom si nepřitížili v tom, že my jsme ti viníci, kteří jsme všechno udělali. Vina, nejsme viníci, nejsme viníci, jsme na cestě. Myslíš, že naše mysl je napojená na systém? Ano. Který nějakým způsobem pracuje s naší myslí. A nemám teď na mysli systém, který nás manipuluje, ale na životní proces, na celý vývojový životní proces, který je nad našimi rovinami. No. Takže jenom prostě jsme vedeni k tomu, abychom se vyvíjeli a abychom se krystalizovali doslova. Takže není to všechno naše vůle. Ale my rozhodujeme, jak budeme volit. Jak budeme volit, čemu dáme... Nemyslím teď na podzim? Ano, rozumím. Ano, my rozhodujeme, ano. Jestli přijmeme strach nebo nepřijmeme strach, co s ním uděláme. Nemyslíš? No, my se rozhodujeme, jak se na tu věc podívám. Ano. A z toho potom vyplyne, jestli se bojím, anebo jsem v plné síle. Jo? Ale vždycky prvotní je ten můj pohled. Protože pohled je přes filtr. A to záleží na tom, co ten filtr obsahuje, přes který já se dívám. No. A jestli je to filtr, který mi říká, hele, už tolikrát si z tohleto myslela, že nějak bude. Jestli je to filtr, když jsem v budoucnosti, tak ze strachu, potom už nastupuje strach, a ze strachu zvolím. A život mě poučí. To je jediná jistota, že život mě poučí vždycky. No. Ale my volíme právě to, co je opravdu cenné. Ale i k tomu musíme dozrát. Jo, ze začátku si vůbec neuvědomujeme, že tady něco je, co bychom si měli uvědomit jako cenné.
No, třeba si vezměme přírodu, bereme ji jako přirozenost, jako samozřejmost. Bereme si z přírody, co potřebujeme. Příroda je tu pro nás, ale ona tu byla dřív než my. Mm-hmm. No? Ano. A tak dlouho s přírodou zacházíme nějak, až teda najednou zjišťujeme, že ta příroda nám ubývá, že je to s ní nějaké. A to uvědomění přijde a my se musíme, jsme vedeni životem, abychom se podívali jinak. Tak jsme vedeni i jako jednotlivec, i jako společnost, i jako celé lidstvo. Ano. A přesně tyhle témata probíhaly celý ten rok, kdy lidé se zastavili. Ano. Zvědomovali si, proč a k čemu máme vládu. A jestli nám opravdu vládne a jak. Vztah k přírodě přehodnocovali, najednou ji potřebovali víc než jindy. Úplně nejvíce, co mohu vnímat, je, že si lidé mohli uvědomovat při tom rozkrývání, co v nich je, co vlastně žijí ve svých vztazích. Ano, co vládne ve vztazích, to ano. Úplně nejdůležitější, ano. Protože všechno vychází ze vztahu. Základem je vztah k nám a z našeho vztahu k sobě, nebo náš vztah k sobě je daný vztahem, který se domníváme, že máme s rodiči, nebo co k nám přichází od rodičů a k ostatním lidem. A také pod tím je ten prvotní vztah, a to je vztah k Bohu. Božským rovinám to všechno je naprosto propojeno a my si uvědomujeme, o čem vlastně ten můj život je, čemu já se dávám. A právě i to zmíněné, že prvotní vztah náš je k Bohu. K božství v nás, tady uvnitř, nikde jinde, než tady v našem duchovním srdci je brána. K tomu největšímu poznání celé existence a všemu porozumění. Ale když se obracíme právě do svého nitra, do svého srdce a tam žádáme, aby nám bylo pomoženo, abychom našli cestu. Ale ani ne tak žádáme, jsem se trošku dostala k tomu, jak můžeme něco, co můžeme udělat. Ale je velmi důležité si uvědomovat jednak to, že skutečně jsme v tom procesu uvědomování sebe sama vývojovém a že ta síla života, síla poznání a pravdy je v nás. Že to, co je v nás ukryto, nedostaneme nikde. I kdybychom slyšeli x přednášek, viděli x filmů, přečetli spoustu knih, ale to, co je v nás, nedostaneme nikde jinde. A k tomu jsme vedeni i v této době a k tomu i za celý ten rok lidé měli možnost poznat, co ve svých vztazích mají vlastně v té zátěži, co jim brání, aby plně rozvinuli vztah k sobě, k životu, mezi sebou navzájem, abychom poznali, že ten všechno to, co žijeme venku, ve vztahu venku, je vlastně zase to v tom našem vztahu k sobě samým. To jsme si mohli velmi dobře uvědomovat, ale přinejmenším to, co žijeme v těch vztazích. A abychom v těch vztazích uviděli, co je skutečně cenné. Jo. Ta cennost, i cennost života, protože i život bereme jako samozřejmost. Ale on je obrovským darem. My jsme jako bytosti, řekněme jako duše, abych použila nějaký uchopitelný pojem, jsme museli dozrát do určité vývojové fáze, abychom mohli vstoupit do tohoto prožitkového vývojového procesu tady na Zemi. I když to tak často nevypadá, ale my jsme museli vyspět, abychom unesli tuhle tu vývojovou cestu. Takže život není samozřejmostí a v této době moje vnímání je, že když se podíváme opět z toho nadhledu životního vyššího záměru a životního vedení, tak máme obrovskou šanci opravdu pustit veškerou minulost.
otevřít se odpuštění. Bez odpuštění od sebe pustit to, co nás drží ve vězení, uvěznění těch zátěží. Odpustit tak, jak to jde, pustit veškerou minulost, pustit veškerou budoucnost a obrátit se k tomu nejcennějšímu, co je, a to je v našem duchovním srdci propojování se s vyšším vědomím, ať už to nazveme Nadia, božské vědomí, stvořitelská rovina, univerzum, každý máme svoje vyjádření. Ale to je to nejvíc, co můžeme udělat pro sebe, ale i pro celý svět. Protože každé takovéto propojení se sebou se odráží v celém kolektivním vědomí lidstva. Naprosto každé, už jenom myšlenka do toho srdce je tak mocná, protože ona je spojena s tou absolutně se nedá říct ani největší síla, protože není žádná větší, menší, je jediná síla. A to je božská stvořitelská síla, to je pravda, to je skutečnost. A my, když se obracíme do těch rovin s vědomím, ano, mohu se propojit, nechť je mi ukázáno, nechť je mi pomoženo, jak si mohu něco uvědomit, na co se mám podívat, jak mohu něco změnit. A vůbec to neznamená, že to hned v té vteřině umíme, to si uvědomujeme. A i já si uvědomuji, že tady říkám věci, které tady u vás v této televizi jsou běžnou skutečností, známou věcí, ale stojí za to si je připomínat, protože život nám je připomíná tou největší silou, k jaké jsme se vůbec mohli dopracovat. A dovolím si nabídnout ještě jednu myšlenku, a to je obrovská síla v této době, a to je síla vděčnosti. Síla vděčnosti je spojená s moudrostí. A moudrost a vděčnost jsou spojené s pokorou. A moudrost, pokora a vděčnost neznamená nic nedělání. Naopak, Bůh má jenom jedny ruce a to jsou ty naše. Proto konat, proto tvořit v té pravdě dnešní. Ale jestliže chceme tomuto světu, tedy v základě sobě, pomoci, tak je v mém poznání, které bylo otevřeno, tak právě síla vděčnosti aktivuje tu největší sílu v nás. Probouzí to naše božství. A znamená to, že my můžeme být vděční místo boje. Místo toho boje a stěžování si a výčitek a křivdění a tak dále a bezradnosti. Právě stojí za to, to prozření je spojeno s tou změnou vidění a stojí za to podívat se na tu sílu vděčnosti tak, že když já jsem vděčná za to, že mám třeba jednu místnost, ve které bydlím, že mám tu jednu místnost k dispozici, že mám to bydlení, tak když si budu stěžovat, že mám jenom tu jednu místnost, tak vysílám do karmických rovin, do vesmíru, do univerza, do té kopírky velké, vysílám, já jsem ta chudinka, která je jenom v jedné místnosti. A jsem v bezmoci ještě ke všemu, protože s tím nemůžu nic dělat. A nevím, co s tím, a je to marné, a teď si řeknu, a život nestojí za nic a podobně. Tak toto všechno jsem ve světě myslí, který každou myšlenku tvaruje do forem, teď vytvořila do formy prožitku, který mě čeká. Protože toto, co jsem já teď té myslí a podpořeno, dala jsem tomu živoucí sílu svým pocitem, emocí a reakcí. Takže je to živoucí síla, která je tu pro mě. Jo, seš chudinka, bezmocná, tak fajn. Tak jo, tak si ji prožívej, je to tvoje volba. A tak dlouho, až si řeknu, ale to stejně nemá smysl. Až to uvědomění zase nastoupí,
Ale jestliže ke mně přijde myšlenka, mohu být vděčná, tak taky chvilku trvá, než si tu myšlenku vezmu za svoji, že má vůbec nějaký smysl. Jak mám být vděčná za to, že žiju jenom v jedné místnosti, že jo? Ostatní si užívají tamhle paláce podobně. Ale to je právě to, že ta vděčnost, děkuji, že mám tuto míst, že je o mě postaráno, že mám kde bydlet, že se mohu kde ukrýt. A když poděkuji, to je to spojení, že jo, tady mezi námi v tom kříži, tohle děkuji. Když jsem vděčná, tak já tou vděčností tvořím. A jestliže jsem vděčná za to, že mám kde bydlet, tak ve mně roste ta síla moudrosti, která je mi v následující vteřině k dispozici pro další téma. A když jsem vděčná, že si uvědomuji, děkuji, že si uvědomuji, že teď ta situace mě učí odvahou říct a dost, už nebudu něco, co se dnes děje oblíbeně. Už nebudu třeba nosit roušku, nebo píchat i někce, nebo někomu lhát. Jo. Prostě nebudu. Něco, co se mnou nerezonuje. Nebo se nebudu schovávat a půjdu na to očkování. To je jedno. Každý má své. Ale jestliže si řeknu děkuji za toto uvědomění, tak já jsem teď posílila svoji přirozenost uvědomovat si to, ke které jsem celými příběhy, celými zkušenostmi vedena. Takže čím více děkuji za to, že si uvědomuji, že tohle nemá smysl, že si děkuji, že si uvědomuji, že jsem vedená, že je tu vyšší vědomí, které mě vede, no tak otevírám stále ty brány a mohu více naslouchat. Takže ta vděčnost je vlastně obrovská cesta našeho osvobození, kterou můžeme použít místo stěžování si, boje a propadu. A znovu říkám, neznamená to, že to umíme dnes, hned, ale zkusme si to jenom procedit svým pocitem, jestli nám to sedí, jestli to má smysl. Ernestinko, a jak by si poradila lidem, kteří by chtěli a chtějí odpustit a pustit, ale třeba to nejde tolik do hloubky, že třeba ta hlava si říká, je to správně a někde uvnitř, ale to tak necítí nebo to tak bolí, že nejsou schopní. Ano. Jestliže se člověk dostane do velké bolesti, tak především právě v souvislosti s tou pravdou je důležité si tu pravdu přiznat. Tu bolest si přiznat a vymluvit se z ní. Dát ji ze sebe ven, protože dokud je v nás a jsme zaťati, a to teda, to si odnese ten někdo, nebo držíme v sobě tu nenávist, zlobu, bolest, smutek, někoho ztratíme, tak je to přirozené, že to v nás sedí. A my s tím nemůžeme jít dál. Proto co nejdříve, když si uvědomíme, že to v nás je, tak to dát ze sebe ven, neznamená to vylít si tu bolest na toho, kdo to udělal. Protože když se učíme dívat se na život s porozuměním, dívat se z pohledu toho pochopení, toho prohlédnutí životní hry, proč se nám něco děje, když věříme tomu, že neexistuje náhoda, protože kdyby existovala jediná náhoda, tak se zboří celé univerzum. A jestliže důvěřujeme, že neexistuje náhoda, tak můžu si říct, pro něco se mi to děje. Ano? A ano, stalo se mi to a bolí to. A budu mluvit a vymluvím se, vypláču se. Není to jen tak hned. Sama vím, prošla jsem tímto procesem a vím, že nemá smysl vylívat si zlost na toho druhého, protože to je jenom další nová válka.
nový proces, válečný stav, ve kterém jsem já. Já z něj nemůžu odejít, když ho žiju. Všude si ho odnesu se sebou. A když si postěžuju a když se vypláču a trošku nastane takové sklidnění, aspoň fajn, když mi s tím někdo pomůže, tak by stálo za to, když si nechám pomoct, tak by stálo za to podívat se, to většinou bývá až s odstupem času, protože čas je největší léčitel, podívat se, k čemu mě ta situace těžká vlastně vedla nebo vede. Co mě ta těžká situace otevřela. Ono se říká, že všechno zlé je k něčemu dobré. Já tím neříkám, že souhlasím s tím, aby se děly zlé věci. Ale jsou součástí té naší cesty. A když už se to stane, tak snažit se podívat se na to, co mě to vlastně dalo. Teď se mi vybavuje, hodněkrát se mi stalo, že přišli lidé ke mně a říkali, víš, mě někdo zemřel, někdo blízký a já jsem v takové bolesti, že už si nevím rady. Tak jsem přišla. A věnujeme se životu, věnujeme se i tady tomuto, aby ten člověk to v sobě si dovolil prožívat, aby si uvědomil, že má plné právo na každý prožitek, který v něm je, ale má také právo na to pochopení, proč se mu to stalo. Na to rozkrytí pravdy a i ta druhá bytost, i ta druhá duše má právo na svoji cestu. To, že třeba opustila tento svět, tak je součást její cesty a našeho vzájemného procesu pomoci rozvinout své vědomí. A často ti lidé se otevřou úplně novým možnostem, že se věnují jedna třeba, co se mi teď tak vybavuje, jedna osoba začala malovat překrásné obrazy. Ale do té doby vůbec netušila, že by mohla malovat. Ani ji to nezajímalo. A začala malovat krásné obrazy a přes ty obrazy se spojovalo s duší té své bytosti, která opustila svět. Jo? Takže když vidíme, že je to z pohledu života trochu jinak než z pohledu lidského, ale ten lidský je potřeba prožít. Jo? A uvědomit si, že je tu i pohled života jako takového, protože to, co má začátek, má i svůj konec. A vlastně jednou jsem byla zúčastněna rozloučení pohřbu s jedné blízké bytosti, která opustila svět a byla jsem požádána, jestli bych tam něco řekla a nebylo možné si nic připravit, jak už to tak bývá, prostě to protéká. A vlastně to nejzásadnější, co bylo řečeno, já jsem vnímala tu bytost, že byla přítomná a požádala jsem, ať teda řekne sama přes ústa Ernestiny, co by mohlo být řečeno. A bylo krásně vyjádřeno, ona říká, pláčete jenom nad sebou, protože vy cítíte ztrátu. Já jsem svobodná v tom smyslu. Pláčete jenom nad sebou, ne nade mnou. Já nepotřebuji, aby nade mnou někdo plakal. Takže to bylo takové krásné a velmi, velmi silné i pro ty zúčastněné. Potom jsem se i přiznala, že jsem to navnímala určitým způsobem, že to nejsou jenom moje slova, ale že se s nimi ztotožňuji. Takže stojí za to dívat se na věci opět i jinak. Jistě, oni to vnímají tak, že ten člověk jim teď chybí. Chybí. A když se něco takového stane, ať už teda chybí člověk, anebo projdeme těžkou životní zkušeností, tak vždy platí. Ať je mi projeveno, z čeho mě to osvobozuje a jak mohu jít dál. Dát tu žádost. Ano. Ano. Žádné ponížení, žádná chudinka. Dát žádost, nechť vím, jak tedy dál. Jsem tady.
Ale znova, ne každý se zrovna v tomto usadí. Ale ta těžká doba, někoho třeba ta situace, která je, vede k tomu, a s tím jsem se taky setkala, jak je ta doba pravdy, že si dovolí říct si o pomoc. Že předtím byl takový, no to já bych sebe neponížila, já si musím poradit sama. Protože všichni máme ten svůj program nějak nastavený a ten program, který říká, musím všechno zvládnout sama, tak ten mi nedovoluje. A protože teď je ta doba pravdy, tak já si ho musím přiznat, ale nestačí jenom si ho přiznat, protože všechno, co si uvědomujeme, nás vede k tomu, abychom to prožili. Že jenom prožitkem nastává proměna. A ten člověk si třeba řekne o tu pomoc. Jsem na tom tak a tak a potřebuju pomoc, přiznávám se. Mm-hmm. To přiznání je osvobození jeho duše. Mm-hmm. Od těch okovů, ve kterých je, a to je vlastně to, co jsem říkala, to uvěznění egem, ano. Je vlastně ten program, kterému my podřizujeme své reakce. Ale neděláme to vědomně, to jede samo námi. To jede přirozeným procesem. Takže konec otroctví ega? Konec otroctví ega a ještě je tady, máme velmi silné Velikonoce za sebou a když si uvědomíme, že jako, řekněme, bytosti, jako naše duše, my ve své duši jsme prošli spoustou zkušeností. Dozráli jsme do určité fáze, kdy už jsme i cítili předtím, než se tohle to dělo, že už to dál nejde, už lidé byli i takový prázdní trošku. Když jsme měli setkávání, tak jsme si o tom povídali v tom smyslu, že někdo třeba má krásnou rodinu, šťastnou rodinu, zabezpečenou rodinu, pěknou práci, která toho člověka baví a najednou cítil, že ale pořád jako by mi něco chybělo. Hmm. A tak jsme si říkali, jediné, čím se můžeš naplnit, je božství v tobě. Ničím jiným. Není kam v tomto vnějším světě. Jenom božství v tobě a to znamená přijmout život takový, jaký je. Protože život je učitel se vším, co přináší. A obrátit se do těch božských rovin, ze kterých všechno je stvořeno. To nevzniklo samo od sebe. A tím, že máme spoustu těch příběhů, tak každá je cenná, každá zkušenost těch příběhů je cennost pro naši duši. A my vlastně čerpáme z těch zkušeností, vždycky se posouváme dál a můžeme udělat to, že se můžeme poučit ze zkušeností třeba souseda, který leda s čím prošel, ze zkušeností jiných, ale hlavně, abychom viděli zkušenost, nikoliv ten pohled kritiky a máme tady k dispozici tu největší zkušenost, která byla nejvyšším projevením vědomí na Zemi. Všichni jsme projevením vědomí a to nejvyšší projevení, které bylo na Zemi projeveno, to je Ježíš, jenž se stal Kristem. To vědomí tady je. A jestliže si nevíme rady, té naší prožitkové rovině, tak se můžeme obracet, nechť tato moudrost, stejně jako moudrost Buddhy, stejně jako moudrost Karla IV., stejně jako moudrost Přemysla Oráče, nebo toho indiánského náčelníka, anebo dítěte Indiána, to je úplně jedno. Ale nechť moudrost těch zkušeností je nám nápomocná. Protože když se podíváme naprosto odpoutaně zase z pohledu života, odpoutaně od veškerého náboženství, které stejně čerpá z něčeho vždycky, a podíváme se na příběh, já jsem neprošla žádným náboženstvím, žádnou církvi, to jenom podotýkám, to je moje niterné poznání, které bylo dáno, ale když se podíváme na tento příběh,
tak si můžeme uvědomit, že celý ten příběh, a berme to jako příběh, žádné fanatické podbízení nebo něco takového, ale když to vezmeme jako příběh, jako zkušenost, tak tam vidíme svoji vývojovou cestu. To je naše vývojová cesta a my jdeme k tomu postupně, čím ještě budeme muset projít, to ví jenom Bůh. Ale všichni jdeme k tomu vzkříšení. Všichni jdeme k tomu, abychom na kříži odložili to své ego, svoji podřízenost egu. A to je ta současná doba. Ano. Teď bych nejradši řekla amen. Protože to tak opravdu je. Tak to je. Ano. Takže šťastnou cestu životem všem cítícím bytostem. Moc děkujeme. Já. Moc děkujeme za tvá moudrá slova. Děkuji, že mohlo být Ernestínou řečeno. Děkuji.